Čus, tady Beastik, vítám vás u nového videa. Dneska se podíváme na zápas proti Sprout, který jsme odehráli na mapě Vertigo. Dnešní video bude trošičku o tom, že bych chtěl zase poukázat na to, jak důležitá je rychlá reakce a to jak za CT stranu, tak za T. Dneska si teda ukážeme jenom CT stranu, ale je fakt strašně důležité na to, abyste rychle reagovali na to, co se děje na mapě, jaké máte informace a jak důležité, anebo jak velkou roli hraje to, když máte dobrou přípravu na soupeře a víte, co dělá, nebo co má rád a jaké hrajou defaulty plus minus. Takže pojďme na to. Začneme tím, bylo to na mapě teda Vertigo, stav 3-5 pro Sprout a ukážu vám tohle kolo. Víceméně šlo o to, že jsme hráli klasický default, nebo ne ani tak klasicky, jako spíš 2 na A jsme chtěli hrát, však nám rozhazoval Ačko, my s ním jsme chtěli hrát A, hráli jsme 2 A, 2 mid a 1 B. Nicméně potom, co se dělo na té mapě a tak, jsme to nějakým způsobem změnili a přizpůsobili jsme se tomu, řekl bych, jako velice dobře. Takže začneme tím, že Shock smokuje rampu a poslouchá stepy, slyší jednoho člověka. Indra neslyší vůbec nikoho, žádný presence. Neovi vyhodili hodně utilit, a to je Smoke Ivy plus Smoke One Way. Indrovi jenom smokeli B bez jakéhokoliv flashe, takže dost pravděpodobně buď tam týpek jenom naběhl, což by Indra podle mě slyšel tady z této pozice, nebo kdyby tam byli ve více, tak by si to flashovali. Čiže my víme, že momentálně je jeden týpek na Bčku, most likely. Jeden týpek nabíhal rampu, což jsi neoslyšel, já jsem ho slyšel taky. A smokovali Ivy plus One Way, takže musí tam být 100% dva. A zapušovali nás jakoby hnedka dozadu. Co znamená, že v ten moment my okamžitě jsme volali Šoka, ať jde za náma. A hnedka za chviličku budeme volat i Davida, ať zahrajeme ve 4 A. A retekneme si rampu, nebo zjistíme nějaké info, co se na té mapě děje, vzhledem k tomu, že jakoby teďka momentálně nemáme žádné info a není to podle mě pro nás výhodná pozice, v jaké jsme momentálně teď. Což znamená, pustíme to dál. Šok okamžitě rotuje náčko, neoděruje. Samozřejmě Sprout dělají takový presence, že je jako hodně jasné, že tam budou ve dvou, ve třech, možná i ve čtyřech lidech. Což teda samozřejmě jsou, jako jakmile pálíš sandbag takhle early a tak 100% jsi tam ve více lidech. Navíc kdybys tam byl sám, nešel bys takhle heavy, takže. Neo se Shikim se domluví na tom, že si udělají boost. A to je tady na ten, no prostě tady, kde Neo míří teďka momentálně. S tím, že já zapálím rampu a vyženu vlastně momentálně Slaxe a Staehra. Vyženu z té rampy, abych jakoby víceméně jim dovolil udělat si ten boost, protože většinou lidi na tom sandbagu hrajou tady a koukají si ten boost a jeden většinou z nich kouká ještě rampu, kdyby se pušovalo. V tento moment já zapálím rampu a hodím flash na rampu, což způsobí přesně to, co jsme chtěli. Já zapálím rampu, kluci si udělají boost, samozřejmě vyhnal jsem Slaxe. Teďka flashuju rampu, ať to vypadá, že jdeme píkovat rampu. Teďka jsme chtěli nafejkovat, že píkujeme rampu a víceméně úplně krásně nám to vyšlo. Slak si teďka vyskočí na sandbag a z té hry bude normálně koukat rampu a Neo bude mít dva úplně free killy. Vůbec nečekali tady tohle. Neo má úplně dva easy openy. Nicméně je veliká škoda, že David přišel pozdě a nějakým způsobem nezumnul tu Ivy, protože Rals by jinak nedal ani jeden frag. Speedy samozřejmě vyděroval Nea, to je unlucky, ale myslím si, že kdyby David přišel ještě o chviličku dřív, tak to kolo je úplně jako easy a free. A v tento moment nastupuje do hry jakoby ta příprava. Kdy my jsme věděli, že žije Marix, což je Bčkový hráč, který udělal jenom ten lehký presence před B a furt žije. A víme jenom o Speedy a Marix je unknown. V tento moment Indra 100% ví, v tento moment Indra 100% ví, že Marix vyvolkoval B. Na 100%. Takže využije tu přípravu, že věděl a je ever. Jde na CT a Marix si pohlídá. Dá free frag a teď víme, že last byl Spirit na rampě, který samozřejmě může mít bombu, nemusí blábla. Dáme si nějaký setup a to kolo vyhrajeme. Tak, tohle je pro dnešní video všechno. Doufám, že jsem to vysvětlil jednoduše a ukázal jsem vám, jak jednoduché je CSko, že nepotřebujete mít ani tak nutně naučené věci a retakey a bla bla bla, ale spíš je to na té
rychlé reakci, rozhodování a na tom dokázat doplnit spoluhráče, aby z toho jako vzniklo něco rozumného. A tady u tohoto nám to vyšlo krásně, toto kolo se mi fakt jako líbilo a jsem rád za to, jak jsme to zahráli, doufám, že to bude pokračovat dál. A díky za sledování, dejte like, odběr a mějte se u dalšího videa. Čus!